Materiál číslo 29, podstatné náležitosti veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace na akci Dny Prahy 11. Takže opět podobně jako v případě Tónu Chorovské tvrze, tradiční akce, tentokrát v září. Máme tu navrženou částku schválenou v rozpočtu, ale opět, abychom ji mohli uvolnit, tak musíme schválit usnesením na základě žádosti podle zákona číslo 250, uvolnit tuto částku tak, aby v polovině září mohl proběhnout tradiční festival Dny Prahy 11. Tímto prosím o schválení. Děkuji. Děkuji, otevírám rozpravu. Do rozpravy se nikdo nehlásí, končím ji. Předávám slovo návrhovému výboru. O návrhu usnesení můžeme dát hlasovat na předložené znění. Ano, prosím, připravte hlasování. Hlasování 118. Pro 20, jeden se zdržel, 8 nehlasovalo, usnesení nebylo schváleno.